Takže čau, zdravím vás všechny u nového videa. Stále se nacházím v Austrálii. Dneska pojedeme směr Bondi Beach, což je tam takový libový skatepark s takovým bowlem a zároveň tady máme mistrovství světa. Máme tady psa. Alexi, já si myslím, že by si měl si tady tu koloběžku. On má totiž bigofobii a bojí se velkých desek. Lidi to berou vážně, to je dobře, protože to je seriózní. Bude to bomba. Let's go. Dávej. Raz, dva, tři. Týpek je fakt hustej, on všude nosí helmu a tady toho papoucha. Všude. Tady na schodech taky vždycky vůbec nevím, na jaký straně mám jít. Asi se má chodit nalevo, když se jezdí po silnici nalevo. O, má typekárek nejlepší. Teďkon nás čeká asi nejhezčí downhill, který jsem kdy viděl. Teďkon tam na nějaký videa, mega hezký. Tenhle ten downhill teďkon pojedeme. Nebojíš se, ne? Trochu, možná jo, ne. To je prostě ten nejlepší downhill, který jsem kdy v životě jel. Krásný vzhled na moře, mega hezký. Teďkon už jdeme fakt do skateparku. Alexi, co na to říkáš? Libový? Takovýhle bowlík tady máme, tohle rejlíky různě, tohle další bowl. Kde můžete mít takovýhle výlet na skatepark? To je fakt neskutečný tohleto. Ten bowl je ale fakt obrovský. Podívejte, jak je malinkatej v tom bowlu. Jo. A nějaké tady ty dny unavujou, jak je tady úplně jiný počasí než v Česku. A furt zase dostal z toho jetlagu. Give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly. Jo, to bylo nějaký záběry tady toho skateparku, ať ho vidí takhle hezky z třetí osoby. A teď si jdu vzít GoPro a jdeme rádi se na GoPro. Jo, takže klasicky, když ukazuju novej skatepark, tak nesmí chybět GoPro. Ještě jednou, já si nemůžu pomoct, ale podívejte se na ten výhled tady z toho skateparku. Tohle je prostě nádhera. Tady bych zkusil 50-50. Trošku jsem se bál, že to netrefím, ale dobrý. Protože netrefit 50-50 nechcete, to se mi stalo párkrát, nebo takhle. 50-50 a ale nic. No, rovnou přímo krásně na ksich takhle, na zábradlí. Ten bowl vypadá obrovsky, trošku se mi tam nechce teda, ale noseblunt drop. Wow, tak ten bowl je obrovský. Wow. Takhle tady menší jako placka, co to je takhle takový růžek. Wow. No, nevím, abych tady ten bowl jezdil. Dáme backflip. A vyjedeme nahoru. A pozor, bereme koloběžku. Bum. Jdeme jezdit dál. Kolik by si dal tady té lokaci a tady tomu skateparku? Napiš do komentářů, od 1 do 10. Tady je takový divný, taková divná spina. Kam vede tady ten rail? Kam pak člověk má jet? To je fakt divný. A tak ho zkusíme, když už tady takhle je. Boj, to je nepříjemný rail. Snad se nezabiju, tak držte mi palce. Tyba, já se fakt bojím tadyhle. To byl těsný. Musíme tam na té zdi něco dát nahoře. Nějaký stolový trik. Musíme nějaký opofíbl. Tady není místo. Hoře. Opofíbl. 2-7 out. Tadyhle transferek, bar spin. Tady dáme lip grind. Tady trošku se to kouše. Z bar nahoru. Tenhle Dustin má nejlepší burger, jaký jsem kdy viděl. Vypadá fakt dobře. No, ale tohoto šampioni nejedí. Tak když mi dáme tady backflip grind dolů. Whip out. Teď mi dáme jeden triček pro všechny parkery, co se... Jo, tady bar spin. Tady backflip. Za nima rovnou. Jo, tady bar. Jo, opofíbl. Opofíbl. Jak to bylo fakt debilní, ty vole. Ty vole, já jsem idiot, ty vole, zasrat. Narazil kosterč jako blázen. Ozvu se na za chvilku, až to přestane bolet. Tak tohoto byl při mě fakt tak stupidní fail. Co to dělám se svým životem? Co to mělo být jako tohleto? Máme heal. Klas, double whip. Jo. A teď. Jo. A bar out.
Jsem marnej dneska, fakt že jo. Ach jo. Dneska že pojedu svůj kvalifikační jízdu, protože se jede, jak už jsem zmínil, mistrovství světa. Tak jo, tak bych to viděl na ten finger whip. Se potočíme barkem. Takhle grinda. Zase lip grind, ale podle mě by šlo naskočit jakoby do feeblu a pak ve fakey feeblu sjet takhle dolů a skočit do toho bangu. Pokus číslo 1. Fuj, tohle to nebylo příjemný. Pokus číslo 2. Jo, to bylo dobrý. Možná by šel dát i nějaký trik jako dovnitř do toho feeblu a pak ještě ven. Kolena to nezvládají, ale kolena z toho bolí. Natáčím tady ty videa takhle v češtině. Tak já pak mám hrozný nutkání na všechny mluvit česky. I feeble bar out, anebo ne? Jo, dobrý klipa. Jo, na placáka dáme 3-6. Raz, dva. Třetí nám chybělo. A pak se vrátíme a dám 360 a třikrát protočím řídítkama. Jo, finger bar. Nabíráme rychlost. Jo, tak dobrý, to nebylo špatný. Oh. Takže vlastně, že protočím řídítkama, deskou a řídítkama 360. Krásně na první pokus. Máme to takovou mega divnou spinu, musím jí skočit, ale vypadá fakt divně, tak uvidíme, jak to půjde. Takhle jump, bar. Oh. Fakt nejdivnější spina, kterou jsem jezdil. To ještě kiss backflip. Asi bych to viděl na flip tady přes růžek. Let's go. Děláme teda ten flipback tady přes ten růžek, pak musíme jít už na to mistrovství světa. Dobrý, dekáda. Já jsem spokojený tady z toho skateparku. Tenhle ten skatepark je za mě fakt asi nejzajímavější a nejhezčí skatepark, ve kterým jsem kdy byl. Doufám, že se vám taky líbil tak moc jako mě. Možná se půjdeme vykoupat, pak se vám ozvu z toho samotného mistrovství světa, takže dneska to bude ještě šílený. Takhle po seši, koupačka takhle v moři, mega libový, doporučuju se někdy zajít podívat, jsme skákat ve skateparku jako pořádný klokani, takže jdeme na to. Jo, jedeme. Takže máme 8 hodin večer, dneska tady probíhaly kvalifikace juniorů a seniorů, což jsou 16+, mám pocit. Ten závod je 6 hodin zpožděný. Já jsem měl jet street ve 4, ale vypadalo to, že ho pojedu třeba 6, vše 8 hodin večer, furt se nedojel ani seniori, že street se dneska ani nepojede, pojedu asi zítra ráno v 9 až. Hrozný propadák, tohoto je fakt smutný. Jako zpoždění 6 hodin na závodech jsem nikdy neviděl. Hrozný, nemám slov. Zítra se vidíme ráno v 9 tady ve skateparku, pak se vám ozvu, jak to probíhá. Nejvíc stylová rampa, prej. Co to je? Fakt smutný. Barva taky mega dobrá. Tady ten závod, zatím asi nejhorší závod, na který jsem kdy byl. Takže jo, dneska máme sobotu a dneska se pojede street a park mistrovství světa, semifinále. Za chvilku pojedu street, tak doufám, že mi to někdo natočí a uvidíme, jak to dopadne. Vůbec jsem netrénoval street, ale... Jsem úplně mrtvej, ale jo, to se nějak zajde. To give up, if I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. So keep your head. Jo, trénink celkem dobrý, jako už to jenom vyjde celý. Tak držte palce. Head on your shoulders, now we ain't out here moving rocks. We out here moving boulders, now we ain't getting posterized. We out here making posters and we ain't got nothing to hide. We move forward like soldiers, you better wake up. For the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Fame us for the way up, play the game, bruh. Never stop, don't get it if I want it.
Yes, takže tohoto by byly moje jízdy ze streetové kvalifikace na konec třetí místo, takže mega dobrý a teďkon jsme v Koala Parku tady v Sydney. Tak jdeme se podívat na koaly a snad i na klokany, že to se mi ještě nepoštěstilo a když jsem tady v Austrálii, tak to bych měl rozhodně udělat, ne? What's up, bráško, what's up? Jo, to jsou borci. Street dopadl mega dobře, třetí místo, za to jsem fakt rád. I když jsem se v tréninku, jak jste mohli vidět, tak jsem se fakt vysekal pěkně, ale ten crash nebyl moc hezký, pustím ho sem ještě jednou. Jo, dopadlo to všechno dobře, nakonec jsem celkem v klidu, jenom mě trochu bolí koleno a bok. To je pohodička, pohodička. Jo, what's up? Po první životě vidím takhle koalu, takže dobrý. Dneska okolo 7. mě ještě čeká kvalifikace na park, teďkon trošku rest a pak jdeme na to. Pičo pav, what's up, bráško? Tak jo, já si myslím, že tady to už bylo, stačilo, teď už jdeme směr skatepark, kde se pojede to jejich mistrovství světa. Už to video nebudu protahovat, teď jdeme směr skatepark, jinak ty úvozovky tam vždycky dávám, jelikož si prostě nemyslím, že tady to je oficiální mistrovství světa. Prostě oficiální mistrovství světa už se odehrálo, tam se byl třetí a třetí ve streetu i v parku, ale jo, už to nebudu okecávat, jdeme do parku. Yes, takže už jsme tady, teď budeme mít trénink, tak Alex mi tam snad něco zase natočí, jdeme to odjet. Snad to odjedu, to co mám naplánovanýho. Držte mi palce, prosím, držte mi palce. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have it doubts, not what I'm about, have your f***ing loud. It be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now. A slow burn, you can just see me. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. OK, takže tohoto byly moje finálové jízdy z parkového závodu. Nakonec jsem skončil na druhém místě, takže dneska skvělý skóre. Třetí ve streetu, druhý v parku a zítra máme finále, takže uvidíme, jak to bude. Už to nebudu zdržovat, vidíme se zítra a už jdeme na celý finále tady toho mistrovství světa. Takže let's go. Jo, takže máme tady den finále. Právě začal první streetu, já jsem v druhém heatu, takže za chvilku se jdeme warm-upnout. Bude to intenzivní, je hrozný vedro. Dvě vedro jsem dlouho nezažil. Ale jo, let's get it. Jdu na to, jsem ready. Trochu unavený, ale ready. Tohle to bylo fakt hrozný. Chtěl jsem mít jízdu na jistotu, ale začal jsem tam posílat triky, který nemám na jistotu. Prostě jsem hloupej. Snad to v druhý jízdě teď klapne, uvidíme, snad jo. To viděli, na konci jízdy jsem spadnul úplně hloupě, stálo mě to třetí místo tady ve streetu, nakonec jsem skočil teda na čtvrtým, kdyby jsem nespadnul, tak by to mohlo být trošku jinak, ale jsem zklamaný, ale co už no, za chvilku se jede park, takže uvidíme, jak to půjde tam no, ale fakt jako zklamaný jsem hodně a no, co se dá dělat, teď jedeme park, takže let's go. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my f***ing mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. I tell you get big box, you get... Trénink za náma. Celou jízdu jsem si v tréninku odjel, tak uvidíme, jak to bude, jestli to bude, jdeme celý. Let's go, Mati. My favorite Rida. Czech Republic. Got to swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top, think they need replacement? Who's at the top, think I'm gonna erase them, face it? I don't give up quick, I don't give up, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. You don't wanna fuck with me. A slow burn, you can just see. Just tell me that I couldn't show you things that you couldn't believe.
Mám svoje jízdy za sebou. První jízda byla výborná, druhá jízda byla sakra nejlepší. Jsem úplně nadšenej, po první jízdě jsem byl teda na 6. místě, což teda si většina myslela, že to je celkem jako podhodnocený, ale mě to je jedno. Já jsem mega spokojený, vojdel jsem druhou jízdu ještě líp, než jsem chtěl, takže teď můžeme počkat na výsledky a pak se vám ohlásím. Jsem mega šťastný a děkuju moc za podporu všem. Ha, fakt asi nejlepší, tak kterou jsem kdy vodil. Tyjo, jsem na sebe fakt pyšnej. Ozbu se vám. Jest, takže už nejsem v Austrálii, právě se nacházím v Polsku, už mám výsledky, samozřejmě jsem je viděl i dřív, ale záběr tady toho videa natáčím až teďko, nakonec jsem skončil s 6. Takže druhá jízda skórovala asi jenom o 0,5 bodu víc než ta první, takže mě nikam ani neposunula, takže celkově 6. místo na mistrovství světa. Obrazek si nechám udělat vás samotný, jestli tady to byla jízda na 6. místo, to byste museli vidět asi všechny ostatní jízdy, ale prej to bylo hodně podhodnocený. Ale já nejsem v pozici, ve který by se mohl prostě říkat, jak by to mělo být, jak by to nemělo být, nejsem porotce, ale dejte mi dolů do komentářů vědět, co si o tom myslíte, na jaký místo byste tady tu jízdu dali. Já už to nebudu okecávat, děkuju moc, že jsi dokoukal až sem, nezapomeň hodit like, odběr, komentář, vážně moc si cením, že jsi dokoukal video až sem a vidíme se v dalšího videa, takže se mějte a čau čau.